No, že od firmy Hen a Rooster si tady moc často nepředstavujeme, možná, že to je škoda. Oni mají čínskou řadu, španělskou řadu, německou řadu. Tohle je zástupce té španělské řady. A je to takový krásně kompaktní, řekněme, lovecký nůž. Sympatický uchop. Hezky zdobená rukověď. To opracování není tak úplně dokonalý. Přeci jenom je to nůž nižší kategorie. No, typicky španělský pouzdro, ta příjemná kůže.